Ahoj, ahoj, já vás zdravím, tady je Zdeněk a vás u dalšího dílu z motteku Ferret Business. Tak, tenhle ten díl točím okamžitě potom tom předchozím, takže ne, že bych nějak moc reagoval na komentáře, ale tentokrát vážně žádná reakce nebude. A já jsem hledal meteority kvůli Inscribe Room, to už se mi podařilo nakonec. To nebyl až takový problém, jedno meteoritu byly všechny tyhle ty tři. Takže jsem měl dost velký štěstí a hledal jsem i vesnici a to se mi nakonec podařilo, akorát je teda dost daleko od domova. 3705 metrů, ještě že máme tu knížku portovací. Um, takže provedeme nějaký rychlý průzkum, než se vrátíme domů a pokusíme se konečně, konečně spohnout s tím MIčkem. Tak já doufám, že po mě nikdo nepůjde, tady je to člověk se tady nemůže být nikdy úplně moc jist. Minimálně ty pštrosy mě celkem, celkem děsí, jo, vypadají dost nebezpečně. A já radši takhle rychle proběhnu, doufám, že ve vesnici bude klid, a, ou, je tam pštros, pštrose, nech mě být, já utíkám, utíkám, nic, neze, ne, už, tady je, já potřebuju hlavně nějaký ten emerald. Minimálně dva. A Tinker Spec, ale tu teď úplně lutovat nebudeme. Já si tady, když tak hodím. Waypoint. Nejde po mně nikdo, nejde po mně nikdo. Tak, dáme si tady. Ves. Nic. Tak. Já bych potřeboval Ender Pearl. Nemám. A papír, že bych tady udělal port, bylo by to úplně ideální. Ale co mě teď zajímá, mimo jiné, tak je tady ta budova z Immersive Engineeringu, protože bychom tam mohli dostat nějaké zajímavé věci. Kladivku už nepotřebujeme, ale budíš. Uh, wooding Storage, oh yeah. Komponent, let, let, stealing got. no. Steel si vezmeme Letting ty tady klidně nechám, ty úplně nepotřebujeme. Uh, no, lucerna tak je k ničemu, ta se musí napájet energií, aby svítila a tady nic není. No dobře, takže máme poměrně poměrně chudou budovu, ale budiš. Nepůjde po mně nikdo, nepůjde. Kdybychom vyobchodovali alespoň dva emeraldíky, tady z plány jsou poměrně nějaký vyděšení. Vlnu, hm, nemám kamaráde, nemám. Potřeboval bych nejlépe za obilí, za takových pět, 6 obilí, kdybyste mi dali emerald. Já bych se chytil do safarnetu, ale bohužel nemám slimeball, nemám stringy, nejsem vůbec připravený, já jsem Nepočítal s tím, že... Ale, ten z budova. Nepočítal s tím, že vesnici vůbec najdu. Dneska. Ehm, um, ukaž, co máš. Bronze sword, copper sword, no. Nic úplně moc. Flint sword, budíš, to nepotřebujem. Máš tady aspoň... Ty tady nemáš krtlás, tak to si mě teda naštval, kamaráde. Tady nějaká vlna je, ale on chtěl té vlny poměrně hodně. A tady tak nic není. Hm. Tak to asi necháme být pisterno, budíš. A nic. Dobře, tak ještě poslední šance je. Poslední šance je Kovárna, že nám dá nějaké zajímavé věci. Dark Steel budíš, to nepotřebuji, to nepodpronc. No. Nechám to tady. To úplně není pro nás <coughs> nějak podstatný láva, no. Mám u sebe nějaký blík. Jo jo. Ať je nepřipravenost. Hele, co je tohle za budovu? Cherry Jo, to je včelařská budova. Hm. No. Včelky nejsou úplně to, co bych chtěl provozovat, ale spojné pro zatím. Včelkám bych se rád vyhnul, pokud to bude jenom trošku možné. Hm, no to je špatný, nemáme tady žádný pořádný loot, tak to je jenom ty emeraldy teda v tom případě, tak kluci, pojď, pojďte. Ukažte mi nějaký hezký obchod. Ne, a sakra obelisk nám kraftí. Tady bych teda nechtěl kluci s váma žít. A tedy. O, jo, jo, počkej, ty bys tady mohla... mohl něco mít. Kaš. Jo, to nic. Tohle mě zajímá. Diamond, no tak ten si vezmem. Abys teda neřekl. Nebo neřekla. Ne, nech je víc. Vůbec si mě nevšímej. Chlapci, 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 já potřebuju nějaký hezký obchod na Emerald. Ale knihovny. Knihovny jo, knihovny berem. A sakra. Ale sandstone, dobře. Ale tam stejně nevyskočím, co? No, oh, možná jo. Hop. <tějí> parkour level. Level já. já knížky berem. Se vždycky hodí. Ale kterého jsem nechtěl. No jasně, to víš, že pozbírej si dřevo. No, to staré nechte chlapci. Tak, kde je nějaký další vesničan? A je tady... A kdy kraftí budou? Já teda není, nevím, jestli tady... Nech mě bejt! Nech mě bejt. Dobře, naštla jsi mě, máš smůlu. Talon, hm. Kucí, Mohly by z vás ty emeraldy padat, že bych se tady jenom nějaký pozbíral, ale asi takové štěstí mít nebudem, co? Hm, pec, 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 no, pec, úplně není. Kde jsou všichni vlížiři? Oni zdrhli nebo co? No, takže vypadá, že dneska silu tač nebude. Počkejte kluci, hele, hele, moment, moment, moment. Počkej, co máš. Za ryby nechci, za kuřata nechci, ryby nezajímá. Jo, už vás tady vlna, ne, ne, vůbec. Hm. Je vás tady hodně. To znamená, že si brze, brzo, některého z vás ochočím, ale nedáváte mi, nedáváte mi žádný pěkný obchod. Máte smůlu. respektuju, já mám smůlu. Industrial hand. Yeah. Hm. Tak nic, takže asi se sem vrátím později se safarinetem. Budu se sem muset zaletět, ale to se nedá nic dělat. Nezapomněl jsem tady na žádnou budou. Hele, já se tady ještě trošku proletím, lehce. Malinko. A mohl bych se trošku najíst. Jo, tady jsme byli, tady jsme byli. No, je to zase tak velká vesnice. No, dobře. Víme o ní, máme tady waypoint. To je důležité, takže si sem pak můžeme zajít nějakýho vesniče chytit. Ej, škoda, že jsem si nevzal žádný safar net <coughs> no budíš. Tak. Fajn. No a co já jsem tady udělal od e, posledka? Tak bylo to, že jsem si sem přivedl konečně nějaká ta zvířátka, e, tedy krávy, ovce a prasátka. Máme tady. Máme tady nahoře. Připravený. A to mi připomíná, že jim tady potřebuju dát trávu. To možná uděláme prvně. Tak, koukám, že bude nov. Jinak kytky se respawnují, Už mi dvě zmizely, takže se budu muset udělat co nejdřív, co nejdřív jiné kit, květinky. To je taky v plánu. Uvidíme, co stihneme. Uvidíme, co stihneme. Tak, já si tady vyhážu tohle, tohle, tohle. Uh, diamond dáme sem. Knížky dáme sem třeba. Už mám dost kůže, takže bychom si mohli v první řadě... Je otázka vždycky, co první, co první a co potom. Skystone, Dark Steel... Tak... Uh, dobrá. Uh, šup, šup, šup a fajn, ještě želvu uklidíme. Tak, jo a ty brambory, nechci u sebe úplně mít. Dobře, co si uděláme prvně? Prvně tam dáme tu trávu, takže já si udělám nůžky. A pokud se nepletu, tak pešťor seed, pešr se to jmenuje. By měli udělat to, že se nám tam rozroste tráva. Takže já si vezmu tady nějaký grás. Děkuji. Tak a je, to nevyskočím, jo? Pačkej, to zvládnem. No, to skoro 4000 metrů vesnice, hruza. A mělo by stačit hodit grás sem. Je, máme pes čořídy. To by čistě teoreticky mělo udělat to, že když je dáme na hlínu, takže nám dají, že nám dají trávu. Doufám. Pokud si to pamatuju správně. Pokud si to pamatuju špatně, tak mám smůlu. No uvidíme. Jo, dáme si tam trávu a vrhneme se na na výrobu emíčka. Snad se mi to podaří. Dnes tedy už. Tak a tohle by mělo stačit dát sem. Jo! krás, a to, a to roste rychle, jo takhle to funguje. Dobrý, tak to už se rozroste, to je v pohodě. Takže já budu moci rovnou o ovce. Nemám u sebe obilí, abych je nakrmil, ale můžeme alespoň takhle hezky ostříhat. Ať máme nějakou vlnu. Paráda. Čtyři, jo? To jsem se, že dostane víc. Nevadí. Tak, super. A, jo, ja, zavřeno. A máme tedy vlnu. Ten knepsek jsem chtěl udělat, ten už tak uděláme. Posléze asi, i když on by se hodil hned, uděláme ho hned. Jelikož už teď máme na tu kůži, takže brás. jo. A raz, dva, tři, čtyři, pět, šest a dva ty tačrody. No tak. To je jedna z těch základních věcí, kterou člověk prostě potřebuje, potřebuje mít. A krepsek, je! Yeah! No. To jsem potřeboval, můžeme to naházet nějaký random věci pro zatím, tohle určitě, tohle určitě knížku určitě a kýblik dejme tomu. Knížky taky. Byl taky. Fajn. To jsem potřeboval. A teď tedy. Teď tedy. Já si tady kliknu na Play a uvidíme, co všechno zvládneme. No rozhodně potřebuji Inscriber, tady je úplně jasný. Takže další Flux Crystal, což by mělo být celkem v pohodě a dva styky pistny. Jo, počkej, sticky písně. Jo, mám tady ještě dva slime boli, když tak bys musel zaletět. Hmm. tady se vyrábět pomocí many. Nebo nedají. No, nope. Jasně, ryba. Daj? Jo, nedaj. Nemám katalist zatím. E, nevadí. Někde tady poblíž snad bude ostrov Tinkers. Cestou jsem jich potkal několik. Takže tam by jsme ze slime boli neměli mít problém. OK, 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 tak chci nějaký dřevo, mi dej, čeho mám hodně, třeba tohle, nějaký kobl, tak, a jenom mám nějaký redstone, tak, takže dva, jo, tu okay. a šup, tak, dva písty, sticky písty, tak, potřebuju, Nether Quartz. Jsem si zase někam uklidil. Počkej, to jsem nechal tady, že? Ja, to bude paráda, to bude paráda. Ha, už se nemůžu dočkat. Uh, uděláme jeden zatím. No, uvidíme. Jo, já Enderperly mám, jo, nějaký, ale <laughs> neměl jsem je sebou, takže bohužel jsem si tu portovací knížku udělat. Udělat nemohl, což je strašná škoda. Redstone tohleto a nabitý Sertus Quartz krystal je tady, tak. Jdem to, jdem si to smočit. Opět. Tak. Šup. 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 Děkuji. Tak. Inscriber zatím nám bude stačit jeden. Nemusíme to přehánět. Než se nám to tady trošku rozjede. Jo. Uh, uh, nepamatuju si to. Tady je. Jasně. Z nějakého důvodu něco nemám. Nemám železo. Teď už jo. Šup. A šup. Děkuji. Tak. Ten naštěstí mu stačí obyčejná energie, což znamená, že potřebujeme další konektor, další drát. Bude takhle. Jo, půjde. Napojeno? Je to napojeno. Energie by tu měla být. No, a my si můžeme konečně udělat první, první procesory, což je super. Tak, a já chci. Uh, tohle chci. Jo, já to nepotřebuji procesory. Quartz glass, jo, to bude v pohodě. Uh, to znamená, že bych potřeboval rozbít nějaký. Kvárc. A já přemýšlím, že asi rozbiju Nether kvarts, protože... Protože 3, 4... Ten by měl být dostupnější v Netheru. Já ty klasický kvarce. Kolik já jich vůbec mám? 15. No. Jo. Rozdrtíme tohle. Počkej, já nechci, ale abys to nikam posílali, jo, prosím tě. Takže. Vypnout. Super. Doufám, že z toho dostanu. Jo. Prášek. super. Kolik jsem jich tam měl? Čtyři, to je málo, že? jich potřebuji pět, no, tak stejně musíme rozbít aspoň jeden, jeden klasický. No, nemám materiály, no. Stahla se. I v lepších rodinách. Pálíme nějaký písek, ačkoliv já jsem skloněl. Jo. To položit na zem, jo. jo. tohle taky. Wow. To jsem nikdy neviděl. Nějaká nová funkce. <laughs> Zajímavé. Zajímavé. <laughs> tak, nějaký mám. Super. Tak, mělo by to být i tedy takto, takto. Takto. Máme čtyři. Super. A, a, a. Tohle. Jo, jo, mám. Dobře. A železo nemám. Co teď? Je. Ja. Akceptor je. Yeah. <laughs> A mně se to sem nevejde. Yeah. <laughs> je. já to asi zatím vyměním za tohle to. Tady úplně nemusí být. Konektor. Vezva. Měl by mít nějakou energii. A teď, tedy, To máme jednu věc. Jo, nějaký disk budeme potřebovat, to je jasný, takže si musím dělat jeden procesor, klasický Logic. Kvarci jsou jednojaký, fajn. Na obal, kvarc další, jasně, a jenom to je v pohodě, dejme tomu. A ještě potřebujeme kabel, každopádně. Kabel, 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 kde jsou ty obyčejné kable? Nevidím, tak si podíváme přes tohleto. Jo, Potřebujeme flux krystaly na to? Aha. OK. Hm, tak to musíme se stavit do nedru. Do nedru. Pro nějaký nether quartz. Asi určitě. Ne, stoprocentně. Nic, tak si tam uděláme výlet. Krumpáč mám. Palici mám, snad po nás nikdo nepůjde. Když tak. Zdrhnem, že jo. Pigmeni, no, pigmeni nasraný jsou. To je fakt. Protože jsem tady nějakýho mlátil po hlavě, ale to by nemělo být doufám přenešeno v nedru. Jako, tajně doufám. Prosím. Jo, vypadá tady v kudu. Hele, super, máme tady hned. Den Nether Quartz, je. Yeah. Díky. Hned nějaký Nether super. Jenom pár jich potřebujem kluci, jo? Já tady zatím trošku, trošku toho pozbírám, sad, nebudete se na mě zlobit. Haha, <tíž> orečka ho brát nebudu, nebojte se, nebojte se. <tíž> Ty vám tady nechám. Ja, ještě tady na nás čeká. No je, pavouka, ne. Táhni. Do špic. Ale flame stringy se budou hodit, aspoň se bude moct udělat OP kuši. A, ja, to dobrý. Tak, dance, pojď taky. Super, kolik ho máme? 18, no, ještě tam je to čokla Po hlavě, pojď kamaráde, ou. Oh. No musel si teda zapolovat zrovna jako. Fajn. No, dobře dostupný je asi, ne, salt, ne. Ne, sůl, ti brát nebudu, v klidu, v klidu kamaráde. Nic, jdeme radši, jdem radši odsouť. Je to tu moc nebezpečné pro nás. <laughs> Budeme se radši držet dál. Tak. Máme jazyk, je! Yeah! Běž. <laughs> Dáme někam sem, třeba to jedno. Tak, rozdrtíme si. Teď nevím, jestli to mám drtit v tomhle. To je otázka. Jsem myslel, že. Z Quartz se para Nether Quartz přímo. A ne orečko, nemal Silk Touch. Nemal Silk Touch, zajímavý. Nebo si to pletu. <tějí> tak možný je všechno. Jo, super, padaj klasický. Tak pracuji. Ono to a jo, stíhá to docela dodávat energii, je to celkem... Celkem v klidu. jo, no, prozatím, prozatím to ještě zvládám. Jo, a hned mi dej ty dva. Díky. Čářnutý Redstone u sebe mám. A zdár, jen tak se tam buď, nebudu tě násilnit. Jen tam zůstaň. Tak uděláme si další. Díky. Děkujeme, přijďte zas. A teď, tedy, kabel, jo to jsem chtěl prášek, prášek, ještě potřebuju. Potřebuju prášek. Jen by mi měl stačit, ne? Ukáž, jak jsou ty kabely. Klasika, klasika, fiber. Jo, tři prášky. Tak. Díky. A jinak sklo tam bylo obyčený, jestli se nepletu. Nemám sklo? Já fakt nemám sklo, jo. Hmm, to jsem podcenil. Red sand, ne, chci stak aspoň. A vypal mi nějaký písek. Teď nevím, jestli mi to ale... furt nejsou... On, prosím tě, jo? Vypaluj mi normální sklo. Ne, že by mě to vadilo, ale chtěl bych radši normální. Prosím. Co seš? Přišel se spodívat, co dělám, jo? Aha. To máš blbý, já ti to neřeknu, co dělám. Dělám tajné věci. Tomu ty nemůžeš rozumět, protože nemáš mozek. Bez tak. Se myslím. Teda já, osobně. No, bal se, bal se. Tak, děkuji. Tak, semínka, díky. Nám stačí prozatím Čtyři kabely bohatě. Je yeah, achievement, děkujem, Flux energie. Jo, yeah, jo. Ovšem, problém bude v tom, že já to budu muset dostat nějak, počkej, zezadu, ale spíš. Musíme to udělat jinak. Musíme si dát ti jiný konektor jinam. Tak. pigmeňáku, trošku mě tady znervozuješ. A není ti to vůbec blbý, co? Nevím, jestli mi to bude takhle brát energii. Jo, já to takhle ale nedám. Jež Maria. Jo, ale dám to jinak. Dám to takhle. No tak. Takhle to půjde, jo. V pohodě. Můžeme to tady zavřít. Super. S tím, že tedy tady dáme kabel, aby tam potom mohl být monitor. Ten si musíme samozřejmě připravit. A chtěl bych rovnou kraftící monitor. Ovšem, jo, to znamená, že bych si měl dát dělat nějaký silikon. Chtěl otázka je jestli se dá udělat z červeného písku. Doufám, že jo. Co ty na to? Jo, super. A potřebujeme tedy si udělat... Moment, kliká budu potřebovat těch procesorů? No, to je otázka. Chci crafting terminál. Na to potřebuji MI terminál panel, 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 u uh, další quartz glass, OK. A ah, glowstone, no jo, tak to já stavu musím ještě jednou, protože jsem si glowstone asi žádný ještě nenatěžil. Nevadí, dáme dělat presy. Chci. Silikon. Pres, tak, děkuji. A chci nějaký silikon. Problém je v tom jasně, já to musím dát stejně po jednom, takže si nenechám udělat. Bych musel si udělat hopr. No, taky by to nebyl až takový problém. Ale potřebujeme teda si skočit pro nějaký glowstone. Nic, tak jdem znova. Jo, to máme naštěstí tady poblíž. Nejde po nás nikdo, nejde po nás nikdo, tak pojď. Děláme se to topírky, ať nemusíme stavit bloky. Tak. Půjde to takhle? Jo, půjde. Jenom tři, jo? A proto. 44 jsem selek. A ah, dobré. To asi stačí. Fortnem se. Fortnem se. To bude rychlejší. Fuj, ještě, že to jde. Mezi dimenzima. To by bylo blbý, kdyby to nešlo. Jo, ale já chci být zase zde někdo, prosím. Tak, glowstone máme. To se nám tady dělá silikon ještě, to stačí. Udělej mi další prášky budu potřebovat a potom předěláme. Ja, díky. A Val Nether Quartz. Fajn. To máme, to máme, to máme, to máme, to máme málo prášků. No, dobře, necháme to předělávat. Tak, ještě udělej si nějaký silikony. A, panel, panel. To máme, to máme a quartz glass, tady potřebujeme ještě nějaký. Ještě jeden prášek chci. Jož, to trvá, to trvá bez jdu Moc dlouho. Ach, pojď. Dobrý. Šest, no, uděláme si jich sedm. Osm, neuděláme. Hm, tak nic, předělá vy. Skla málo. Skle tady, díky šup, šup. Ale kam to dáváš? Tak. A potřebujeme glowstone, glowstone, redstone a jeden iron. Byl to tak? Ano, máme panel. Z něj potřebujeme terminál klasický, to je tady. Takže na ní už potřebujeme logic procesor, logic procesor, ale tohle nechci. Jo, já nebudu mít stejně, ale je, já nebudu mít calculation. Ah, no nevadí, alespoň, alespoň přístupový terminál si můžeme udělat. Ten zvládnem, ne? Jo, to jsem logic procesory. Flux Dust, to by mi mohlo dopadnout, doufám. Jo. Tak alespoň přístupový terminál a disky. Jo, jo, to zvládnem. A na ten pure, ten, tam se budu muset nechat vypěstovat nějaké ty, nějaké ty, ha jo, tak vlastně output, nějaké ty certusy pure, tak. Takže si tři procesory, to znamená tři zlata, kolik máme zlata? Pět, ou. Oh. OK. Logic Engineering Calculation. Teď se nejsem jistý, který to je. A fajn. Skeletone. Já tě slyším, kde seš? Tam bude nahoře na střeše. Já tam nemám pořádně osvětleno. No tak si tam zůstaň. Jseš mě úplně ukradený, kamaráde. Takže já chci uh, zlato a teď je otázka, který tam pásne. Tenhle? Ne? Ne? Jo, ja, poslední, samozřejmě. Tak, jeden. Druhý. Tři, tři potřebujeme, že? A něco pak na ty disky ještě. No, uvidíme. Třetí. Ojo. Tak, tři. Eh, redstone. No, ty silikonový presy tady. Interface ne, pattern ne, tady to je terminál. Jo, dobrý. Tak šup, šup, šup. No, to jsem zvědav. Aspoň jednokáčkový disk potřebujeme. Jo, tak ještě jeden budeme potřebovat procesor, OK. Mám to akorát vyjde ty silikony. A teď otázka, co to bylo? Calculation Engineering to byl, že? A zlato ještě jedno. Ne. Ne. Aha. Pamatuj si, logic je ze zlatá. Logic. Tak. Ale. Fajn, to máme tři a čtvrtý by měl být na, na disk. OK. Tak, pane, ne, korečka pro, mě, pro mě korečka. Kore, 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 tady jsou. Jeden. Jo, flux dust a krystal. Takže potřebujeme další, další, další. Jo, yeah. mám se kostku, kde jsem mi vzal? Čertví, hm. já to nevím. Tak, uděláme dvakrát. Dobře. Redstone mám. Tohle to. Tak. Musíme šetřit, musíme šetřit, nemáme dost materiálu zatím. Je to dost tvrdo. Tohle, tohle, tohle. Dávej. Díky. Tak, budeme potřeba Flux a teď nevím, na obě kore nebo jenom na to jedno. Je to druhý korečko, tady. Jo, na obě. Takže rozdrtíme dva. To mi dej, to mi dej, to mi Dva rozdrať. A mám u sebe bordel, jako vždycky, tady pryč. Tady pryč. Glowstone můžeme dát na nějaký místečko hezký. Že? A kobl. Běž. Fajn. Flux dust. A ty se můžeš nechat předělávat. Tak, kore. Nether quartz. V pohodě, v pohodě, v pohodě. Jeden annihilation respektive na to udělá dva. A tady máme tenhle core. Nemám certus. Co teď? Super. A teď panel, jeden kor, druhý kor, toto a máme přístupový terminál. Super. Ten akorát nemá, ale, no tak. Nemyslíš to vážně, že ne? Ten akorát zatím nemá do přístup, protože samozřejmě nemáme žádný disk. A to se ale napraví. Respektive, no, nemám žádný disk, ani bych ani nemám natažený. Žádný. k žádné česce. Potřebuji. Jo, engineering procesory. Dva? Aha. Dobře, dva diamondy. Počkej, silikony. Prvně uděláme. Takhle. Dva diamondy budeme potřebovat. Tak, Redstone mám. skvěle Fajn. Každý, co ještě potřebujeme? To máme, to máme, to máme, to máme a kabely nějaký ještě máme. Super. Tak. No jo, to děláme úplný základ. Úplný základ, aby jsme měli alespoň nějaký nějaký drobný přístup. A to by měl být logic. Že? Ne? Dobře. Engineering, aha. Ten je diamantový. OK. Anem. Není času na no zbyt. Tak. Dva tam byly, že? Jo. A to máme na disk. OK. Uh, hop. Hop. Hop, hop. Panel. Běž. Ono se nám to teda na disk asi všechno nevejde, ale to nevadí, jak už budu mít jeden disk, tak máme alespoň, alespoň základ k přístupu. Čtyři irony. Ja. Disky. Jo. ME Drive. Super. Tady můžeme prásknout kamkoliv. Třeba sem. Ještě to posunu. Tak. To by mělo být úplně v pohodě spojeno, protože to jsou průchozí kostky, čistě teoreticky, když tak ta návka byla při nejhorším, ale mělo by to fungovat. A alespoň jednokáčkový disk bych prosil. Čtyři kvarci. A kde to je? Čtyři kvarci, Redstone a tohle, to máme. Jádro a glass. Mám jeden celý. Kolik mám těch dost? Dobrý. Šup. Díky. A co teď? Tři erony. Šup. Šup. Paráda. První disk. Ano, lepší než čestka. Super, už tam můžu začít házet Házet věci. Táhněte. Je. Yeah! Počkej, to ne. To tam nechci dávat. To taky ne. <laughs> Zbytek tam může víceméně zatím zůstat. Jo, paráda. Tak to já si to přeorganizuju všechno nahážu sem. To bude skvělý. Já se samozřejmě udělám crafting terminál. Ale s tím vás úplně trápit nebudu, protože na to budu potřebovat kalkulační procesor a na to budu potřebovat Pure Certus Quartz Crystal. Což Growl Acceleratora neudělám bez toho pure, co? Já udělám, hele. Já na to nepotřebuju pure na Growl acelerátor, no tak to si udělám později, aby nám to vyrostlo rychleji. To je fajn, to je fajn, že to nepotřebuju. Uh, OK. Počkejte, se tam můžeme hodit taky rovnou. Ono tam není úplně moc místa samozřejmě, už mám už 18 typů zabraných. Ale je to, je to jak diamondová čestka, dejme tomu diskusiu samozřejmě můžu udělat víc. No a teď tedy, Očkej, to tam dáme taky. Teď tedy máme míčko, což je super. A já se chci pěnat ty kitky, jak dopadly, já myslím, že už jsou všechny. Nejsou. Zajímavý a on to asi trval několik dní, no. Ne, tak to bude trvat něco kolem 5-6 dní, dní asi, než se rozpadnou úplně všechny. E, já si ale chci udělat endoflameku hned, teď ze začátku, to by se mohli, mohli ještě zvládnout. Pravděpodobně, myslím si, že by to nemělo být až tak složité. Tak. Mám u sebe, mám u sebe. <kly> Takže. Jo, zrovna mám nakliknutou. Light grey, red, brown, brown. A mana powder ten zvládnem, doufám. Tak počkej, já se pojďám, si mám light grey a na mana powder, ale potřebuji co? Jo, jakýkoliv floral. To tam dokonce je. A semínko budu potřebovat nějaký. Jakýkoliv tohle třeba. Aspoň jednu tu kytku si chci udělat, abych tam, abych tam mohl pálit. Pálit nějaké uhlí. Prozatím. Tak, kyblík. Šup. Grey. Aha, já nebudu mít ale light grey, co? Jak to tak vypadá? Já jsem nenašel Light Grail. Inchi Plant Contracts. Koukám, že se dá obchodovat i s tím, jo? Skytky z Botánie. Káš? Kdyby jsme udělali nějaký obchod? Počkej. Tak se nám nějaký na to General Store. Ethereal, Mysterious. Hele, Andrew Super, Andrew Lili. Ty jsi by se hodili, protože to máme aspoň pro začátek nějaký Enderperly. 50 voucherů, jo. <kly> Jsem zapomněl, jak ty vouchery dělali. Hmm. Oh, token. Jakýkoliv. Jo, ono podle, podle tokenu se odvíjí potom množství peněz. No jo, 50, to je hodně, to je sakra hodně. Um, OK. Dobře. <laughs> Takže to asi obchod neuděláme, co? To je hardware. Normalní shop, ten je, jo, to jsme se dívali. Supply, supply. Jo, tady jsou nějaký kytičky. Cheap plant, cheap plant supply. Local fauna. Když to nám neřeknou, co tam bude za kytky, co? Seed. Expensive plant. <kly> Expensive. To je otázka, co to je za jestli to je botaniácký. Spensive plant, silver a stone trader. Čit, aha. Steel, jasně. Bronze. OK, já se na to podívám. Co to psalo? Takhle se to psalo. Stone Trader shit. Jo, ten se nedá, jasně, ten se dá jenom takhle vysegmilovat. Z nějakou... Aha. To je z balíčku. Já už jsem úplně zapomněl, jak to fungovalo. Jo, jo. A to jsme dál nějaký dostali, tyhle ty chity, myslím. Nebo ne? Nebo si to zničím pletu? Mm, těžko říct. Jo, jeden mám, aha. Celý jeden. Jo, to se nám myslím ukazovalo, ano. Čím víc jsme obchodovali, tím víc těch. Či to bychom měli teoreticky dostat, co? Mm hmm, hm, Takže asi obchod nebude. Jo, počkejte, River, co blbneš. Jež, Maria, no jistě. Já musím koupit nejdřív, ano. To je obráceně, tak. Oh, jo hmm. no, takže, takže já vlastně v tom základním obchodu ano hm tohle jsou obchody, tak já v tom základním obchodu jasně, jasně, jasně si ne, můžu koupit kytky zatím protože ti nemám otevřený obchod chápu to správně hmm, dobře tak nic hmm. tak nic nebude Fajn, hele, to nevadí. Co jsem chtěl, to jsem udělal. Základní sklad, emíčkovej, takže se do něj můžeme, um, můžu se do něj začít pomalu spát věci. Na kitku teda <coughs> mě chybí light grey, nebudu tady teď lítat s fertilizérem, to nemá smysl. Nechce se mi a stejně už máme spoustu, spoustu času zabitýho, takže se mějte moc hezky, děkuji, že jste se dívali, díky za vaši pozornost a budu se na vás do zase příště, ahoj!